Zdravím vás ze Smile Centrum. Mé jméno je Vladislav Ryčenko, jsem zubní lékař a dneska si probereme akutní ošetření zubu. Akutní ošetření zubu je jedno z nejrozšířenějších problémů v zubním lékařství. Jsou při něm akutní bolesti zubu a dalších tkání dutiny ústní. Důvodem vzniku bolesti nejčastěji jsou zubní káz, mrtvé zuby, u kterých nebyly kvalitně provedeny nebo vůbec ošetření kořenové kanálky, nebylo provedeno endodontické ošetření. Taky můžou být obnážení zubní krčky, zánět zubního nervu, zánět dásni, prořezávající se zuby, vypadla výpon. Cílem akutního ošetření je zbavit pacienta bolesti, zabránit dalším komplikacím a možným škodám. Při ošetření akutních stavů často nelze počítat s definitivním ošetřením. V závislosti na problému naše zubní lékaři proberou s vámi plán léčby a objednají vás na další návštěvu. Co dělat při bolesti zubu, než vás ošetří zubní lékař? Samozřejmě vyhýbejte se přímého styku s příliš teplými nebo studenými potravinami nebo nápojemi, které můžou bolest zesilovat. Samozřejmě nedoporučujeme kouřit cigarety, používat alkoholické nápoje. Raději proplachovat ústa hřmánkovým výluhem. Při spání raději zůstat se v poloze, nejspíš v polosedě a ne vodorovně. Pokud vám vypadla výpol nebo korunka a povrch zubu je citlivý na studené podněty, můžete zmírnit bolest tím, že použijete volně prodejní přípravky proti bolesti, takzvané analgetika, které podávají v lékárnách bez lékařského receptu. Nebo například brufen. Analgetika však užívejte s rozumem a v žádném případě nepřekračujte doporučení dávkování. V bezprostředním blízkosti před návštěvou zubního lékaře analgetika nepoužívejte, protože to může snížit stanovení správné diagnozy. Pokud používáte pravidelně nějaké jiné léky, tak vemte s sebou seznam těch léků do zubní ordinace a upozorněte o tom lékaře. Co máte dělat při zánětu dásně? Vyjměte z úst nejdřív předměty, které můžou zanícené dásně zraňovat, což může být rovnátka, snímatelné zubní náhrady nebo bělící dláha. Můžete vyplachovat pravidelně ústa vlažným roztokem hřmánku nebo šavlie. Dbejte na ústní hygienu. Pokud vás trápí zuby, neváhejte nám zavolat na číslo 222-222-230 a domluvit se v termín své návštěvy. Těšíme se na vás ve Smile Centrum. Buďte zdraví a vždycky usmívejte se.